Dneska dorazil Václav Socher, trenér motorletu B. Rovnou bych začal tím motorletem, protože vlastně od tvýho příchodu se vám začalo hodně dařit. Co zatím stojí? Co zatím stojí, je to krátkodobý zatím, jo? Takže to bych úplně jako nepřeháněl, že to je třeba nějak mnou, doufám, že jsem k tomu přispěl. To jsem neřekl. ale myslím si, že jsem to přebíral po Rajnym, který tam dlouhodobě dělal dobrou práci, akorát pak byl vyhořelej. A myslím si, že vlastně kluky nakoplo to, že tam přišel někdo, kdo vyhořeli, jako by není. Jo, Rajnyho důvody jsem pak chápal, když jsme si povídali, proč už ho to úplně jako nenaplňovalo. A já teda mám na motorletu i děti, u 11, což pro mě byla úplně priorita, protože to je zamilovaný ročník a mám tam syna. Takže když jsem to bral, tak moje podmínka byla, že to neovlivní děti. Uh-huh. Že to prostě je absolutní priorita. Ale měl jsem tam už kluky z 19, který mi prošli rukama a těšil jsem se na to hrozně, protože v každém přeborovém týmu někoho znám, buď sponzory, trenéry, většinou i spoustu hráčů v každém týmu, takže to bylo jako hrozně zajímavá výzva a na kabinu jsem se taky těšil, protože jsem spoustu kluků znal. A mám k ním nějaký vztah dobrý a to si myslím, že je jako základ asi jako i toho úspěchu, že prostě nechci říkat, že se tam vodíme za ručičky, jo, a chodíme spolu do kina, ale myslím, že se máme rádi a to je jako nějaký klíč, jako to je první krok k tomu, aby se si myslím v tom týmu nějak dařilo. Jako, no. No, já jsem si našel vlastně tu statistiku, je to 17 bodů z 8 zápasů, což je fakt skvělý start, ale fakt myslíš, že to je jenom nějaký ten impuls toho nového trenéra, že jste chytli nějaký drive a postupně to opadne, nebo si myslíš, že budete schopný jako... Já si myslím, že budeme schopný, že budeme schopný, já jsem hrozně spokojený s kádrem, který mám, i z 19, co se tam jakoby objevuje za kluky, už s náma chodí trénovat, máme opravdu jako v 19, máme hrozně zajímavý kluky, takže myslím si, že když se to udrží, mám takový náznaky, že někdo chce z nějakých důvodů odejít a tak, doufám, že je udržíme ty kluky. A s vedením jsem se bavil, že chci hrát vršek, jako já vždycky v každém týmu, kde jsem byl, tak jsem se snažil jako o to hrát co nejvejš. Myslím si, že to je i ten smysl, proč to jako všichni děláme a do příští sezóny jsme si stanovili do 5. místa a když to půjde vejš, tak to půjde vejš. No. To trošku souvisí s mojí další otázkou. Zajímá mě, jakou roli má v motorletu B-tým? B-tým, no, tak tady půjdeme poprvé do nějakého asi ostřejšího to, protože tak B-čko je B-čko, že jo, jo, je tam pro A-čko a já jsem lehce dominantní, jako, ať jsem jakýkoliv roli a s Martinem Pouskou, s trenérem A-čka si to sedalo a sedá si to jako doteď. Aha. Aby jsme spolu nějak jako úplně jako dobře vycházeli. Dokud jsem nebyl trenér Bčka, tak jsme spolu vycházeli super. Pak jsem si musel na nějaké věci zvykat, takže to skřípalo. Teď se snažíme nějak jako komunikovat, aby to nějak šlo co nejlíp. Protože já chci mít prostě výsledky. Chci, aby prostě výsledka mohlo z té chuť i těch kluků k trénování a všechno jde ruku v ruce, že jo? Jo? Takže absolutně chci jít jako za výsledkama a zatím, aby nás ten fotbal bavil, i mi bylo doporučováno z různých, ať to hrajeme ze zadu na 1-0 a takovýhle, to vůbec není moje filozofie. Jo? Takže chci útočným fotbalem prostě bavit lidi, když ty návštěvy jako... To je bavit lidi, to je v hodně v úvozovkách, že jo, kamarádi, jako, ale no, jako když proč? Nepřijdou, moji kluci jsou 11, tak na nás skoro nikdo jako doma nebyl, jako jo, takže ty tam udělali atmosféru s bubnama a takhle, ale ty návštěvy jsou jako tristní, jako až, že jo, ale to je i třeba na druhý lize na Dukle, že jo, takže to zase není nic jako nenormálního, no. Takže má takovouhle jako klasickou roli. Naštěstí pan Blažek vnímá, že to je šéf motorletu, že B-tým je velmi důležitá součást klubu a podporuje B-tým. Takže myslím, že za jeho pomoci
a spolupráce s Martinem, která si snad nějak sedne co nejlíp, tak nebude upozaďovaný jako nějaký nedůležitý béčko. Jako. No, když bych se v tom ještě chtěl pošťourat, mě zajímá ta spolupráce, posílají vám často hráče, nebo vyžádáš si třeba někoho, že potřebujete tím, že říkáš, chceš dělat výsledky, tak jako víš, že ano, třeba vás tlačí bota někde, tak jako pošli mi nějakého stopera, anebo naopak se to snažíš držet oddělený, jsi rád, že tam máš ten svůj kádr a naopak ti třeba do toho pak hodí vidle tím, že to, jdou hrát jako z Ačka kluci. Ta druhá varianta, no, ta druhá varianta, šel jsem tam k tomu, klukům jsem slíbil, že prostě ty, co budou pracovat na tréninku, budou hrát. Bylo na mě tlačeno samozřejmě, ale logicky, že prostě nějaký hráči z Ačka se musí, OK, ale to se prostě musí všechno vykomunikovat, jo. Jsem za, když prostě přijdou tři, tu kabinu to úplně rozbourá, jo, tři místa, ale když přijde šest, tak prostě si sadejí i kluci ze základu, kteří zahráli kolo předtím fantasticky a to mě jako hodně vadí, jako no, takže jako ten určitý balans a neustálá komunikace je prostě nutná, jinak pak jsou takovýhle zádrhely, když jsem s tím měl vlastně třeba třetí, čtvrtý kolo jako velký problém, protože mi byly posláno šest lidí a já to nechtěl, vlastně nic proti klukům z Ačka, jsme taky kamarádi z většina, jako jo, ne s každým se úplně znám jako nějak tak líp, ale spousta tam je kluků, s kterýma hrajeme malý fotbaly a všechny tyhle ty jako formy, takže těším se na ně, když přijdou, ale chci, aby to byly dva, tři, a ne, aby mi to zbořilo týdenní nějaký cyklus, že jsme s klukama makali, všichni se mi líbili, minulý kolo odehráli fantasticky a najednou tři z základu seděj a tři z lavičky, kteří se těšili, že si zahrajou aspoň nějakou minutáž, tak zůstanou doma a koukají se na pohádky s dětmi. Cčko už není, ty už si nemají. Cčko není, už jsme se o tom jako taky, teď jsem zrovna minulý týden se to nadhodil před panem Blažkem. Třeba bude, jo, ale Dukla ho má taky, vím, z trenérů bejvalejch, tak kdyby to byl nějaký mix pro tyhle kluky, který si vůbec nezahrajou v Bčku, že jo, a třeba, já nevím, trenéři, jo, nějaký takovýhle první myšlenka, no, tak zase toto, no, tak by to asi možná bylo fajn, ale to záleží asi na vedení a nějakým si říct, jako jestli to má teda smysl, nemá smysl, ale co do okolností jsme se o tom teda bavili minulej týden, no. Kdo z hráčů, co tam máš, na tebe udělal zatím největší dojem fotbalově? Dojem? No, jako veškerý jako základ a i kluci z lavičky, jako jo, já asi jako nechci úplně jmenovat, možná jako David Scharf je prostě takovej, drží v obranu, je to hrozně inteligentní hráč, jako bojovnej, tak toho bych asi vyzdvihl, ale nerad bych, abych jako někoho vynechával a byl dekondočenej, že jsem ho řekl třeba Fanny Mučubovi, jsem řekl, že se o něj jsem zlíbil, že se o něm zmíním a jsem z něj absolutně nadšenej, protože když jsem k tomu přicházel, tak jsem mi vůbec nezdal v přípravě. Protože on jako nechodí na tréninku, do tréninku jako úplně jako na 1000%, jako jo. Ale pak první, druhý, třetí kolo byl téměř nejlepší hráč náš, jako, takže jako, když bude na tréninku vypadat blbě a v zápasech bude topovej, tak není o čem, že jo, jako. Já bych byl radši, aby byl topovej i na tréninku, i na zápase, ale to u některých typů jako asi nejde docílit, jako no, úplně. Nebo jde to posunout, ale ne na tu představu. Já jsem jako v některých věcech maximalista a byl jsem sám jako tréninkový odholik, takže na tom tréninkovém procesu prostě chci, aby ty kluci na sobě makali i mimo jako by naše tréninky a tak, no, takže. Ale Fanny, tohle to zase i mimo fotbalový jako řeší taky, no, takže. Trénuješ děti i chlapy. Co tě víc naplňuje? To je, já to mám asi jako teďkon, to mám jako pade na pade, jako jo. Taky už mi dávali i na výběr, že si jako mám vybrat, že nemůžu být hlavní trenér jako mi u dvou kategorií. Já říkám, to já jako neumím, jako tam mám syna, u syna jako prostě budu do 15 let, prostě se mu chci věnovat, jako prostě těch 10 let, u těch 5 let do 15 prostě obětuju víceméně zbytek své kariéry, ale budu prostě u každého zápasu jako svého syna, jako jo, to je pro mě absolutní jako priorita. A pokud mu to jde, chce, abych tam byl, máme výsledky jako taky veliký s dětma jako a to, takže to je obrovský, ale tady ta kabina mě baví, ta soutěž mě baví, takže jako u dětí tě baví prostě ten rozvoj, prostě tam vidíš prostě po dvou měsících, když s někým pracuješ, kluci většina kádru těch malejch ke mně chodí na individuály a opravdu ty pokroky
technický jsou jako neuvěřitelný. Jako jo, já jsem vlastně, když jsem pak už zabalil velký fotbal, jak jsem byl futsalista, takže pak ta technika prostě pro mě je hrozně důležitá, aby ji měli, a myslím, že jsme jako obrovsky vybavený technicky v těch U11, kamkoliv přijedem, Sparta nás přetlačí silou a takovou tou dravostí, ale technicky, když přijeme na futsalový turnaj, tak tak ty týmy tady devastujeme. No a u těch chlapů prostě zase ten drive, ta kabina, která prostě, teď jsem z ní jako vypad kvůli zranění jako hráč, tak jí mám aspoň jako trenér, že jo, i když teď zrovna o víkendu snad pojedu hrát po roce a půl velký fotbal s kamarádem Milanem Svobodou, taky jsem mu slíbil, že ho zmíním. Tak mi snad nebude jako tolik chybět, ale jsem prostě v té kabině rád s těma klukama, a když se daří a jsou normální a jsou mladý, tvární, s kterýma se dá pracovat, tak je to jako super práce. Jako jo. Předtím jsem trénoval spoje, tam ty hráči byli, protože jsme byli kamarádi, tak taky poslouchali, ale tvární už moc jako v 33 prostě někoho jako nepředěláš, prostě Košuta prostě nepředělám, aby běhal, jako jo, když jsem mu to říkal každý trénink, že bych byl rád prostě, aby víc běhal, jo, ale to už měl na salámu, že jo, už jako dohrává nějakou kariéru, takže jako to už je těžký, ale tady s těma klukama prostě daj si říct, že jo, poslouchaj a taky jako pak je vidět v zápase nějaký věci, že prostě používají, tak je to vlastně taky jako, je to furt práce s mladýma tvárnýma lidma i tam, zase kdybych měl jiný kádr, tak je to zase trochu jiná práce teda, jako, že jo, nějaký zkušenější, dejme tomu. A zvládáš ten přechod mezi dětma, chlapama, přece jenom je to trošičku jiný, tak musíš si na tohle dávat pozor? Asi jako v pohodě, jako, no, jenom občas prostě, že, a to občas obnáší mladý, že jsem toho, jako, že toho je moc třeba, že mimo motorlet mám dalších x věcí. O tom se pak ještě pobavíme. No, a chci být pozitivnější jako u těch dětí. Jsem vždycky, ale pak, když jsem třeba jakoby trošku unavenější, tak občas to slízne můj malej, který jako je hrozně technický, ale nechce mi lítat, tak mu dám kartáč. Jako pak si říkám, že ten kartáč mohl být, že by to mohlo být půl kartáče a ne celý teda. Jako. No, ale on mi sám říkal před měsícem, že mám být na něj přísnější, což je první dítě v historii podle mě, což světa, co přišlo za rodičem, a že chce být přísnější. Já ho jinak rozmazluju. Na říši jsem na něj tvrdý, ale jinak jako tvrdší je maminka doma a já jsem jako rozmazlovač, jo, takže jako asi v tomhle to myslel. No, vztah táta a syn ve fotbale je taky hodně ožehavý téma. Spoustu trenérů nadává na to, že jim právě do toho kecají rodiče, ale u tebe je jasný, že fotbalově tím, že jsi to hrál, máš jako určitě hodně co předat. Ale přece jenom neřešil jsi někdy i třeba s někým zvenčí, jak je nejlíp jako přistupovat k tvému synovi, jestli vlastně dobře, že ho trénuješ. Řešil jsi tohle někdy? Takhle, zažil jsem to během kariéry, že jo, že jsem měl spoustu trenérů, kteří měli hráče. Takže jsem si nad tímhle přemýšlel, když jsem jakoby začínal, a já jsem to ani jako úplně jako nechtěl. Já jsem měl malýho na Vršovicích, tam byl super, super klub, ale úplně se mi nelíbily, pardon, ty dětský tréninky, jak jako probíhaly, měly jako za mě málo doteků s balónem, i když trenér byl jakoby senzační chlap, všechno, ale prostě filozofie moje byla jiná. A když přišla moje mamka a viděla druhý trénink, moje mamka chodila na Spartu úplně na každý trénink, pomalu, co jsme hráli na každý zápas, takže opravdu jako je to odborník, a říká, tobě se mačíku ty tréninky líbí, tak mi došlo, že ho vlastně chci trénovat sám a chci mít ho prostě jeho pod kontrolou. Jako. Pak teda jako by doskočil na Spartu, tak jsem, ale tam se mi taky jako úplně, jako musím říct, jako nelíbilo, jak se to jako dělalo. Prakticky si neviděl svoje dítě na tréninku, byl si na Strahově na nějaký tribuně, oni trénovali 200 metrů od tebe, tam malý, jednou měl malej svítivý kopačky, tak já jsem ho poznal podle kopaček, že jo. Přišel za mnou po tréninku, říkám, ty jsi tam zase stál, ty jako děláš si ze mě srandu, jako můžeš makat na tom tréninku, a on, jak to víš, a teď si tam nemůžeš vidět, a říkám, tě poznám podle kopaček, a on, no ty jsem půjčil Mateovi, a říkám, že jsem hodinu a půl sledoval cizího chlapečka, a jako, jo, no, takže takovýhle i mojí mámu, kterou prostě potřebuju nějak, aby mi s ním pomáhala, protože že jo, máme ještě dcerku, která hraje házenou, jo, takže je to logisticky hrozně těžký, takže tu babičku
potřebuješ jako využít nějak. No a na té Spartě jí to nebavilo, protože prostě nic neviděla. Jako, jo. Hmm. Do toho malej dostal zánět kyčle, že skončil tam. Pak jsem ho teda zase vrátil na Motorlet a pak se naskytla ta příležitost, že předchozí trenér skončil a bylo mi nabídnuto tohle. Hmm. Tak jsem potom skočil. No. Když bychom zůstali u tvýho syna, kdy přijde takový ten moment, kdy už budeš řešit, jestli třeba Motorlet už pro něj není málo, jestli už by třeba neměl být v té Spartě, Slávy nebo nějakým větším klubu? Už jsem si taky zažil za svoji kariéru, vlastně já byl od 5 do 21 let ve Spartě. Hmm. Jo, a je to obrovská zkušenost. A zažil jsem tam kluky, který třeba nebyli kvalitnější než odchovanci, ale protože za ně Sparta dala nějakou částku, tak byli jako držený. Prostě někdo za tebe dá nějakou částku, jo, a zodpovídá za to, že ta částka byla inteligentně investovaná. Že jo? Jako, jo? Takže byli pak vždycky držený nějakou tou částkou. Jo, takže já ho nikam určitě nebudu cpát a až někdo přijde, tak se zeptám za kolik. Jo, nechci jako arrogantně, ale opravdu jako musí naložit nějakou částku, jinak si myslím, že vůbec nemá cenu ho někam cpát a vždycky je to o lidech. Takže tamhle v Podolí může být trenér, který mu dá mnohem víc než trenér třeba na Spartě. Jo, nechci shazovat trenéry na Spartě, to vůbec není takhle myšlený, ale vždycky je to o tom daném člověku u té dané kategorie jako, a není to o klubu úplně. Jako, jo. I když Seba je zamilovaný do Sparty, protože prostě táta tam hrál, tak jako prostě z toho je to, takže jako včera byl úplně v dezolátu, že jo, jako zničený, i byl na stadionu se koukat a to, no, ale já ani třeba nevím, jestli bude hrát fotbal. Jako já hrál futsal, takže jakoby pokavať mě tohle prostředí prostě nebude jako mi nějak naplňovat, což prostě fotbalový prostředí není úplně, proto já chtěl trénovat vždycky děti, protože prostě to dospělý prostředí je takový, jaký je, že jo. Takže jsem se do tohohle jakoby vůbec necpal a chtěl jsem být u dětí, kde to je prostě nevinný a je to o tom krásném fotbale, jako, který ty děti dělají. Že jo, jako, jo. Takže je tam varianta i, že bude futsalista, což jako zatím jako projevem je, ale u nás stejně ty kluby začínají tak v 15. Jako, jo, jsou nějaký kroužky, Benny Simiči na Spartě už třeba od 10 let jako, jo, dělá nějaký futsalové věci. I jsme byli, ať uděláme nějakou akademii a takhle. Což neříkám, že ne, třeba někdy, ale prostě momentálně jsme tady, budeme se věnovat tomuhle a uvidíme, co bude za 3 roky třeba a pak se to bude vyvíjet. Furt jsou nějaké alternativy, všechny jsem si jako vyzkoušel, když pak prostě uvidí, že nebude prvoligový fotbalista, no tak bude prvoligový futsalista nebo bude hrát prostě malej fotbal. Jo, hlavně, aby ho toho bavilo a já ani nechtěl, aby hrál fotbal kvůli tomu prostředí a pak při minulém mistrovství se do toho zamiloval, že prostě čuměl na to furt, pak to skončilo, šel si kopat, když ho omrzelo kopání, že hrál PlayStation a prostě fotbal non-stop. Říkám, tak mu to asi nebudu bránit, že jo. Jako, bylo to nevyhnutelné. No a samo se to takhle jako přihrnulo, no, takže hlavně, aby ho to bavilo a to je podstatný, a kam ho to donese, to prostě uvidíme. Ty osobně teda nemáš nějaký velký trenérský ambice? Hele, neměl jsem. Já jsem jakoby tohle jako nechtěl dělat, udělal jsem si víceméně po kariéře, nebo když jsme čekali děti, tak jsem si jako dodělal školy, abych nemusel dělat nějaký zaměstnání, který mě jako nebude naplňovat, takže jsem si udělal fitness školu, udělal jsem si masérskou školu, abych prostě byl v něčem, že můj sen byl vždycky jako být namakaný, jako, jo? Takže jsem chodil hodně do posilovny vlastně. Měl jsem bouračku ve Spartě, tím jsem víceméně skončil s profi fotbalem a musel jsem začít cvičit, což jsem nesnášel posilovnu. Ne, ale musel jsem. No a tam mě to jako chytlo, začal jsem jako cvičit a s tím fotbalem to prostě jako nejde. Naběháš 12 kilometrů na hřišti, sundáš mraky svalů, jo, je to prostě jako opravdu jako těžký, ne? Takže jakoby jsem cvičil a nikdy to nebylo v takovém objemu. Chtěl jsem víc hrát fotbal, než cvičit furt. Jako. No, myslel jsem, že prostě to přijde v těch 33, tak jsem jakoby na 3 roky, co jsem si dodával školy, tak jsem fotbalu víceméně nechal. Chodil jsem jenom o víkendu, neměl jsem čas vůbec jako na týdenní cyklus, jenom o víkendu jsem chodil hrát. No a ty 3 roky mě to vůbec nechybělo, prostě cvičení, škola, projel jsem se na kole, byl jsem happy.
No a pak se to asi nakumulovalo, jak jsem byl zvyklý celý život. No a začal jsem u těch 36 jsem téměř nehrál. No a pak jsem se úplně do všeho vložil ještě víc než za mladá jako a hrál jsem. Pak jsem si třeba počítal, že jsem dělal na kole, říkám, kolik jsem letos odehrál. Počítal jsem si to a docházel jsem k číslům úplně jako drastickým, jako jo, až teď fakt mi jako odešly kolena, protože já hrál 160 zápasů za rok třeba. Takže v obden jsem měl zápas, to nestíháš regenerovat a to tělo prostě odvaříš, ať můžeš dělat. A já jsem se i sobě věnoval, chodil jsem do krya, mám 3 fyzioterapeuty svý, jo, na masáže a stejně to prostě jako nešlo, prostě obden zápas je prostě jako nesmysl, no. Ještě v hale třeba, která je ještě přísnější, že jo, jako. No. Můžeš klidně rovnou říct, kde všude ty participuješ, co se týče kulatýho nesmyslu. Jo. Takže ten motorlet, to jsme si řekli, tyhle dvě kategorie, plus teda plážák na motorletu minulej rok. Aha. Mě poprosil Marek Opočenský, který dělal sportovního ředitele tam, jestli bych nezaložil tým. Říkám, no já toho mám málo, že jsi vybral mě, že jo? Ale prostě tak jsem si to založil, když plážák už jsem kdysi zkoušel ligu s Martinem Dlouhým, s futsalovou legendou, že jo. A vůbec mě to nebavilo, prostě já jak fakt futsalista pod podrážku a to, tady ti to skočí metr na nějaký duně, 4 metry od tebe, no, prostě mi to přišlo. Já vždycky koukal na videa, jak si to tam ty Brazilci hážou, ale ve výsledku, když si pak člověk pustí nějaký soutěžní zápas, tak ono to zase tak technicky není, je to spíš válka. No je, jasně, no a hlavně jako mně se to líbilo v televizi, když tam jsou ty roztleskávačky, že jo, je tam teplo, je to moře, že jo, pěkný holky, všechno, jako jo, ale pak jsem si to fakt zkusil, říkám, no tak to je kravina dlouhá, ne, to už mi na tohle nevolej, na to jako kašlem, a teď jsem měl, tenhle rok jsem měl těch 5 operací kolena a bylo to jediný sport, na tom písku mě to tolik nebolelo, bolelo to, ale nebolelo to tolik, na umělce jsem se nemohl rozeběhnout prakticky a tohle byl jediný sport, tak jsem do toho teda šel. Vyhráli jsme amatérskou ligu, postoupili jsme do ligy, tam jsme porazili Slávy i Bohemku, postoupili jsme do Final Four a tam jsme teda jako vyhořeli už před televizníma obrazovkama, to asi některý nezvládli, jako, jo, nebo vyhořeli, no prostě jsme jako prohráli 2 zápasy, ale jako zajímavá sezóna, zajímavá zkušenost, jako, no, a, tak to je jedna věc. Pak se Fábiovi Legérimu ze spojů starám o futsalový tým v Golden League, halová liga firem. Jo, znám. Co dělám? No, pak malej fotbal, že jo, to je pomalu jako to nejvíc, jako co to, tam jsem teďkon jako navoněná funkce, ale jako generální manažer týmu, jako Hans, jakoby... Je Hans Palka, že jo, to všichni známe, no, a z té Hans Palky se generují jako nejlepší hráči, jdou do výběru, vlastně reprezentace Prahy. No, takže to dělám, to jsem hrající trenér Ačka a pak máme 23, minulý rok jsme měli 20, to nám teď svaz jako nepovolil, máme ženy, máme U10 a U8, teď by se měla zakládat U12 a U14. A to všechno jako obsahuji jako trenér a manažer teda, no, takže... To je jako, oni to jsou třeba jako turnajově, jo, ale třeba s holkama jsme dělali normálně tréninky, ty o to měli obrovský zájem, protože nemám úplně zkušenost s ženským fotbalem, ale co mi vyprávěli holky, tak i v druhé lize prakticky jako skoro netrénují. Jo, nechci někoho schazovat, ale co mi holky prezentovali z některých týmů, tak se skoro jako netrénuje. A tady jsme se sešli s 15 holkama na trénink, jako jo, několikrát, takže to bylo fajn. No, co ještě dělám? No, dělám profačer futsalový mistrovství republiky škol a středních škol. No a hlavním povoláním jsem fitness trenér, jako no, takže ještě teď to teda utlačuje fotbal těžce, jako vybudovanou klientelu a vlastně podnikání, ale klienty si furt držím, protože to je taková jako do pohody práce, víceméně už jsem si mohl nechat, už jsem na tom byl tak, že jsem si mohl nechat už jenom kamarády, že jsem nemusel brát někoho cizího, protože jsem zažil jako lidi, že chodili ožralí na tréninky a to teda jako opravdu, to ne, jako, takže mám opravdu jako, fakt jsem si nechal jenom ty lidi, který mám vlastně rád a to je super, jako vlastně chodíš do práce a těšíš se vlastně na kamarády, že si s nima zacvičíš, takže jako. Takže to je hlavní náplň, jestli jsem na něco nezapomněl, možná jo, no. Myslím si, že víc toho se ani nejde. Ne? Co je největší přidaná hodnota fitness trenéra? No tak znáš anatomii, že jo, víš, co se s tím tělem můžeš dělat, můžeš doporučovat klukům, jak pracovat s posilovnou, která je strašně důležitá za mě.
Jo, vždycky dávám příklad, že Nedvěd, který tady vlastně byl největší dříč v České republice svýho času, že jo, přišel do Itálie a zjistil, že vůbec netrénoval, jako jo, protože najednou trávil 4 hodiny denně v posilovně, další 3 na hřišti, že jo, a tady ty kluci na Spartě přišli na hodinu a půl trénink, pak ještě jeden a to bylo celý, že jo, takže jako najednou v Itálii trénoval 3x víc, než se trénovalo tady a on si myslel, že vlastně dře, jako, jo, a pak zjistil, že vlastně nedře. Že jo. Svýho času, já když jsem třeba trénoval, tak mi vlastně trenéři nadávali za posilovnu, to jsme i teď na licencích s Alešem Majerem, kterýho teda jako hrozně uznávám jako lektora, tak jsme probírali, že to je prostě, jako my za tím světem zaostáváme jako v tomhle, v tom fyzičnu, v té dynamice, že jo, jako a to. A když už to někdo chtěl dělat, tak mu to bylo zakazováno trenérama, že jo, jako, takže jako dřív ty trenéři prostě nebyli jako vzdělaný prakticky vůbec, jako i když jsem prostě byl ve Spartě, tak jsme OK, třeba jako nějak tomu fotbalu rozuměl, ale ostatním věcem jakoby vůbec, jako jo, takže nám nebylo určitě jako dobře razeno, jako co se sebou máme dělat, jako. Oni už i dneska jsou ty realizační týmy vodozvětší, jasně, jsou tam na to speciální lidi, to asi. To je skvělý, protože jako máš prostě specialistu, když budeš mít svůj realizák, budeš v nějakém týmu, že jo, tak vlastně řešíš jenom ten fotbal, pak máš frajera na video, že jo, máš frajera tamhle na to. Když mi teď jsem měl na individuálu kluka, kterýho jsem měl v motorletu, vytáhl jsem si ho z Braníka, líbil se mi, 2 roky jsem překecával jeho tátu, ať nám ho pustí do motorletu, on nám ho pustil do motorletu a během roka a půl vystřelil tak výkonnostně, že po něm šáhla Sparta hned. No a teď jsem ho měl na individuálu a vyprávěl, kolik mají lidí, jenom U15 realizák, no to není na celý motorletu pro všechny kategorie. Jako. Jaký jsi byl jako hráč a jaký jsi teď jako trenér? Tě to ovlivnilo? Já myslím, že jsem hrozně jako dost rozdílný jako hráč. Že hráč jsem byl jako hrozně ambiciózní, lehce egoista a trenér teda jako si myslím, že nejsem vůbec jako egoista, že právě tím, jak to jako nehrnu tu kariéru a nebylo to pro mě úplně nějaký gro a strašně podstatný bejt prostě trenér, tak to prostě byl, beru uvolněně a kam mě to zavane, jako když mě to nezavane nikam, tak mě to nezavane nikam, že tam jsem jakoby úplně v klidu, no. Hráč jsem byl, jako v mládí jsem byl strašně rychlej hráč, dravej, ta technika nebyla úplně, jako protože prostě ty technické drily jako nebyly, za nás se to hrálo jako jednoduše. Technika přišla až s futsalem, když jsem začal hrát futsalovou ligu v 18 a tam už musíš prostě pracovat s balónem a tak, no. No a jako trenér, nevím, jako trenér si myslím, že právě tím, že nejsem arrogantní egoista, tak mi mám velkou šanci, aby mi fungovala kabina, protože se nikdy nepoznáším na ty kluky, jo, bavím se jako zrovnoceným. Vždycky chci, aby jsme byli jako kamarádi, i mám spoustu tykání, což mi je občas jako vyčítáno, ale zatím nikdy jsem jako na to nedoplatil, nebo ta autorita prostě nebyla jinačí. Jako možná by byla jinačí, ale byla by za úkor nějakého třeba napětí a to a takhle, jak se bavíš s tím hráčem, prostě jako s kamarádem a řekneš si prostě, co potřebuješ úplně na upřímno, tak myslím si, že tohle to zatím, že vlastně to ne-ego je silná stránka, myslím si. Co ten vlastně malý fotbal i futsal si zkusil, myslíš si, doporučil bys to každému fotbalistovi, který hraje velký, ať hraje zároveň i tyhle ty menší formy? Hele, já jo, protože to miluju a vlastně i jsem si přemýšlel, jestli se k tomuhle jako dostaneme a vlastně nevím, jestli to zase český prostředí, když se podívej, že jo, všichni se baví o nějaký Neymar, vyrost na ulici, hrál tyhle ty formy, že jo, a jak ty kluci vypadají, jak jsou technicky vybavený, že jo. Jo, tak je to jako hodně dobrý futsalisti jsou, že třeba Portugalci. No jasně, no, a spoustu kluků se generovalo prostě z futsalu do fotbalu a jsou to ty nejtechničtější tam, jako jo, takže jako já bych to doporučil 100%. A
je to každýho věc, ale vadí mi, když to prostě někdo zakazuje. Naštěstí na motorletu pan Blažek má svůj tým vlastně v Hanspalské lize, konečně postoupili do ligy, takže tam je to vnímáno velmi pozitivně vedením jako a doporučovaný, i, ale ne v každém klubu to takhle je. A myslím, že je to strašná škoda, že se prostě ty týmy okrádají vlastně o to, že ty kluci mají jednotku. Samozřejmě, když je to po těžkém zápase, jo, já nevím, prostě máš nějakou dohrávku, máš jí ve středu a ve středu zároveň po tom těžkém zápase bys měl jít na Hanspalku, tak je to asi blbost, ale ty kluci, jaký nejsou blbí, tak tam prostě snad nepůjdou, že jo, a půjdou prostě ve volný čas v to pondělí si zahrát tohle, což ho prostě rozvíjí. A mně přijde, že, a zažil jsem to několikrát, že trenér hráči nevynadá za to, že byl ožralej, ale že si šel zahrát. No tak to mi přijde úplně na palici, jako jo, že jsou perzekuovaní hráči za to, že prostě si přidávají. No tak to mě jako přijde na palici a furt jsem nepochopil, co na tom komu vadí. Jako, jo. No na motorletu vyrostly i vlastně dvě pěkný Hanspalkový hřiště. No ano. Souvisí to s tím, nebo to byl třeba nějaký spíš biznisový jako záměr? To nesouviselo s tím. Prostě se dostali nějaký dotace, tak se tohle vybudovalo a okamžitě, jak se to vybudovalo, tak já jsem přestěhoval tým Superligy vlastně Prahy na motorlet, protože předtím jsme hráli na zákostelní zasvěcený znaj jako hřiště, betonová umělka, pologetu ve Vysočanech, jako silná káva, jo. Kabiny prostě jak po nějakém útoku teroristickém, jako fakt jako síla pro gurmány, ještě paní v kantýně, to byla obr, jako ta si nepamatovala, co to, že ta byla většině na plech, takže jako tam to fakt mělo velkou úroveň, jako a i ten malý fotbal chceme jako posouvat, ať to má nějaký opravdu jako mediální a má to úroveň, jo, drezy, sponzoři, všechno jako se hrne jako dopředu, jezdí se po celé republice na Baník, Ostrava, všechno takhle jako to, takže pak když pak někoho vemeš sem jako Praha v obhájce titulu a vemeš ho na takovýhle šílený hřiště ve Vysočanech, tak to prostě není nic jako za mě pěknýho a vlastně jsme se vždycky styděli, když jsme tam jako někoho brali jako. Takže jakmile se tohle to vybudovalo, že jo, na motorletu a já jsem rok předtím jsem objížděl celou Prahu a hledal jsem hřiště na úrovni, kde bychom hráli. U nějakých škol, kde bylo nějaký zázemí. Jo, prostě fakt jako hodně času jsem tomu věnoval, aby jsme měli nějaký hezký prostě zázemí a to. No a najednou se vyskytlo tohle v klubu, kde trénuju, takže to bylo geniálně jako udělaný a teď máme zázemí tam a je to super. Podaří se ti, nevím, jestli tobě, nebo spíš jako lidem, kteří se kolem toho pohybují, překlopit ten malý fotbal do profi někdy? Výhledově třeba? Tak to je otázka, no. Já si myslím, že to ani není důležitý. Mhm. Že to prostě hrajeme všichni z lásky k fotbalu a kdo chce, tak si vydělá peníze tady fotbalem, kdo prostě nechce a nedosahuje, třeba nechce hrát třetí ligu, tak se sebere, jde hrát do Rakouska, tam si může vydělat peníze. Takhle mám spoustu kluků ve výběru, který takhle jako třeba, nebo spoustu, pár kluků ve výběru, který takhle fungují. A myslím, že to není úplně nutný to rvát do profi, naopak jako je sympatický, že dotáhneš lidi prostě jenom jako za láskou k fotbalu, jako jo, a nenabízíš jim nic. I když jeden čas jsem taky tlačil na svaz, že chci prostě, aby ty kluci dostali aspoň 3 kila, aby si pokryl náklady na naftu, mohl se najíst po zápase a takhle. Na to už jsem rezignoval, ale scházíme se furt a nepotřebujeme za to dostávat peníze, no, což je jako vlastně hrozně super. No. Mě to jenom napadlo, že jsem viděl nějaký zápasy v televizi, že jo, je v tom vlastně mistrovství a tak, tak jestli to tam třeba směřuje, ale slyším teda, že spíš. Ale jako nesměřuje, někdo to zkouší jako víc prostě, jak teďkon třeba Slováci oslovujou slovenský hvězdy, který už skončili, zrovna Miňostoch, který hraje jako u nás na motorletu, tak teď byl na dvou kempech, teď jeden zase na turnáj a to. A je to prostě pro ty reprezentanty to je lákadlo, že se třeba podívají jako do jiný země, že jo, někdo by se tam třeba nepodíval jen tak se tam podívá s kamarádama s fotbalem.
mě taky jako teď poslední roky jako třeba drželo, že, ale to je teda jako hodně náročný, jezdit třeba na Ligu mistrů v malém fotbale, super, super akce, nádherná, ale to musíš vyhrát v Praze Hanspalku, což je hrozně těžký, v Praze máš 1000 týmů Hanspalské ligy. Ty musíš být ten nejlepší z tisíce. Pak jedeš na mistrovství republiky. Tam musíš být první nebo druhý. Teďko nevím, oni furt mění ty pravidla, takže musíš vyhrát ještě tohle mistrovství, jako, který už je po sezóně, takže spoustu kluků ti odjede na dovolenou a ty musíš jako udržet ten tým a přijet tady. A když tohle všechno dokážeš, tak pak v září, kdy jsou mistráky, tak ty máš je na Ligu mistrů. Takže to je zase další sci-fi, to pomalu se skládat jako a to, jo. Ale pak když už se tam dostaneš, tak je to jako krásný. Já v posledních rokách byl na 4 ligách mistrů, asi nejvíc snad, jako lidi, a je to super krásná akce, jako no, takže to jsou ty odměny potom, nejsou finanční, jsou zážitkový, no. Jasně, ale tak to je pěkný. Chtěl bych se s tebou pobavit o licencích. Ty jsi zmínil nějakou zkušenost, můžeš říct ty třeba, jaký jsi dosáh, co ti to stálo, všechno za úsilí a jestli to za to stálo? Hele, mám tu nejvyšší malýho fotbalu, to jsme teď dělali, to nebylo náročné, byla tam nějaká anatomie, ale to jsem měl zdarma, to jsem měl zdarma jako úplně. Takže to bylo víceméně to jako bylo lehký, jako jo. Já zase nikdy jsem nebyl nějaký šprt, ale neměl jsem 4, měli jsme třeba, šli jsme na sportovní školu, tam tě nevzali, když jsi měl 3, jako, no, teď Seba se teda učí na přesdržku, ale já měl 1, 2, no, i když jsem se jako neučil, nikdy jsem nebyl šprt, ale když pak bylo něco důležitého, tak jsem se to prostě naučil a to samý tady jako na licencích, no, i jsem si dělal ty fitness školy, tam jsem byl taky více, tam jsem teda byl za šprta, To nevím, co se ve mně jako úplně to, ale před prázdninama jsem zavolal těm lektorům, co tam jako budou, co jako potřebujeme za učebnice, tak to už je jako šprťácký, že jo. Nakoupil jsem si je a všechny jsem se je naučil a když jsme přišli jako na první den ve škole, tak jsem si sedl do první lavice a normálně jsem se hlásil, že všechno umím. Pak jsem říkal, no ty vole, pak mi to došlo, co tam předvádím. Říkám, no to tady jako, to jsem tady za úplnýho. Pak mě jako brali, když jsme šli na obě, tak jako si všimli, že jsem jako normální, jako relativně, ale prostě, jak jsem to úplně nerval, to učení, tak najednou to bylo hrozně, hrozně fajn a byl jsem prostě jeden čas, jak jsem si udělal tu fitness školu, udělal jsem si potom masérskou školu, pak jsem si udělal papíry na autobus, že jsem nevěděl, jak se mi rozejde podnikání, tak jsem si udělal papíry na autobus a všechno prostě šlo, protože jsem zvyklý, jak jsem se připravoval na ten fotbal, tak to jako dělat jako pořádně, no, když už to děláš, buď to nedělat vůbec, anebo to teda udělat jako pořádně, takže vlastně toto nebylo náročný, no, ty věci. Teď, když půjdu na Ačko, tak asi bude náročnější, ty přijímačky všichni strašejí, že jsou jako docela náročný, tak jako uvidíme, no, ale když se člověk našprtá, věnuje tomu nějaký čas, tak by to náročný asi nemělo být, uvidíme. Když tě tak poslouchám, jsi strašně aktivní. Co budeš dělat, až nastane čas, když už to třeba úplně nepůjde jako fyzicky? No to už nejde teď, jako jo, s kolenama, ty mi jako vypověděli jako službu minulý rok, ještě jako opravdu, já jsem zabalil velký fotbal, říkám, půjdu všechno do dynamiky, abych prostě byl na ten malej a na futsal, prostě jakoby ještě stačil mladým, to pro mě hrozně naplňovalo, prostě, že ve 44 prostě stačíš mladým, přijdeš do týmu, jo, seš tam nejlepší střel, hrozně mě to prostě jako naplňovalo, proto i když mě třeba kluci tahali do veteránské, už jsem i super veteránské, jako můžu, tak jako rád je vidím, hrozně rád je vidím, to hraju s futsalovejma klukama, s Otou Mestkem, který byl předseda, a s Neumannem, ten je trenér nároďáků futsalový a takhle, a s těmahle legendama futsalovejma, jako dlouhý a tyhle kluci, tak mě to jako hrozně baví, ale baví mě tam konfrontace prostě s těma mladejma, no. A minulý rok, jak jsem zabalil velký fotbal, který mě už pak neunavoval, tak jsem se dostal do dynamiky, že jsem opravdu předbíhal ty mladý jako na futsale, ale prostě asi jsem to přepísk, to tělo už na to nebylo připravený a opravdu porupali mi obě kolena a bylo víceméně jako vymalováno. Teď se snažím vracet, ale po první životě já už měl
20 operací spodních končetin a vždycky jsem prostě měl před sebou nějaký to světlo, že to půjde. Jo, protože jsem si nepřipouštěl, že to nepůjde. Ale tady prostě teď jdu do posilovny, udělám tam pár cviků, furt to bolí a takhle už je to jako roka půl, tak je to jako náročný, ale já to zabolovat nebudu a říkal jsem, že kdyby si, tak si vyměním kolena za železný, no, nebo titanový, co to tam dává. A budu hrát dál, no, že já jako žádný konec si nepřipouštím. Během rozhovoru si tak nějak naznačil, že nejsi třeba úplně nadšený z fotbalového českého prostředí. Sleduješ Českou ligu? Sleduju. Teď jsem kvůli malýmu pořídil O2, protože já nechci střepět u televize, chci být prostě právě aktivní a kdybych měl doma O2 a od rána do večera tam čuměl na zápasy, tak to, ale teď vrcholí liga, takže kvůli malýmu jsem to pořídil a stejně na to jako moc nekoukáme. Jako jo, koukal jsem samozřejmě na finále jako poháru, to se juknu, když dávají United televizi, fandím United Barceloně a já taky Neapoli a tak, jako atraktivní fotbal nějaký. A to, tak se jako podívám, ale na stadion téměř nechodím, nemám rád moc davy jako a takhle, takže tam se jako, nejsem žádný jako to, ale jako nevím, za posledních 5 let, jestli jsem byl na jednom, na dvou zápasech jako. Mm-hmm. Takže nějak, radši bych si zašel za Přebor se podívat na kamarády nějaký nebo na futsalovou ligu, tam se toho, nechci být zlej, ale tam se toho prostě děje víc, jako moje manželka, když jsme se seznámili, tak jsem hrál futsalovou ligu, a tu to tak bavilo, že nechyběla na jediném zápase. A když pak šla na velký, tak jí to prostě nebavilo. Jako tohle to je, jak ty holky se říká, že mají radši hokej, protože se tam furt něco děje, že jo, oproti fotbalu, tak vlastně futsal a malý fotbal jsou podobnější hokeji, že jo, ale velký fotbal je prostě něco, kde se, když ten zápas nemá spát, tak se tam udějí jednou za 10 minut něco zajímavého, že jo, jako jo, no a to pro ty diváky není úplně. No, futsal já jsem nikdy úplně pravidelně nesledoval, ale mladší brácha hrával za Kladnu chvíli docela aktivně. Tam jsem končil kariéru na Kladně. A mě trošičku zklamalo, kolik je tam taktiky. Že jsem čekal, že to bude takový, že si vezme právě častěji 1-1 a tak. Ono se to tam zas až tolik nedělo. Hodně se čekalo jako na standardky, měli tam nějaký svý rotace, kterým já jsem samozřejmě nerozuměl, ale přišlo mi to hodně taktický. Je to třeba nějaký český specifikum, anebo tak. Není to český specifikum. Samozřejmě pak narazíš na Brazilce, Portugalce, tyhle na standardní, ty si to hrajou jako po svým, ale jinak je to svázaný taktikou, co je teď za rok 23. Já to hrál od nějakého 98. 6. možná, no v 18. jak od 96. A musím říct, že jsme si, dejme tomu, já pak měl teda zranění, jo, ale že jsme si opravdu jako 5, 6, 7 let užili tohle to, co by si asi představoval, jako jo, opravdu jako trénovali různí lidi, mimo to i Martin Dlouhý. A ten mě třeba nutil dělat přehazovačku přes hlavu, protože jsem ji jako uměl, ať na nás někdo chodí, ať jsme něčím zajímavý. Takže opravdu jedna na jedna nucení, vyloženě nucení jedna na jedna, projdi přes 4, nazdar, dej gól, udělej přehazovačku, udělej zinadovku, pojďme hrát, ať nás to baví, ať se nám to líbí, ať se to líbí divákům. Oni stejně, když jsme přijeli ven, byla vyprodaná hala, někam tamhle do Vysokého Mýta, 600 diváků, seděl jsem tady půl metru od něj, naklonil se, stejně si nic neslyšel, jaký tam byl rachot. No a pak my jsme hrávali svoje domácí zápasy na Spartě, v hale hned vedle, tam se hraje basket, i florbal, teďko nevím, co tam zrovna je. A zase jako jenom rodinní příslušníci, no, prostě si nikoho jako nenalákal, jak v té Praze toho je mraky, jako, tak si prostě jako nikoho nenalákal ani přehazovačkama přes hlavu, jo, mohl tam dělat, co chtěl, jako. No a pak přišla taktika, pak jsem to kvůli těm kolenům asi 4 roky nehrál, pak ze Žižkova byl Eco Investment, vrátil jsem se a už to byla taktika. A už to bylo opravdu jako vyplňování prostoru, rotace, na tréninkách z hodinu a půl si dělal jenom standardky. Vím, že to bylo potřeba, ale nebylo to zábavný prostě, jako no. Pak si zahrál 20 minut jako na dvě, ale to prostě bylo málo, jako ty individuální dovednosti prostě šly stranou na úkor taktiky. A i když jako futsal jsem dál miloval, tak nebyl prostě takovej, jako byl na tom roce 2000 a kolem, jako no. Nehrozí něco podobného, že se stane tomu malému fotbalu? To už dávno je, no.
to už dávno je, víceméně jsme byli jedni z těch průkopníků, kteří to i přinesli, hraní s golmanem. Aha. Jo, protože na futsale máš omezený, na malém fotbale nemáš omezený. Takže jako, je to velmi chytrý a díky tomu jsme vyhráli i tituly tady mistrů světa, mistrů Evropy, ale vlastně pro diváka to není atraktivní, protože prostě ten tým tě nezapresuje, protože se bojí, máš převahu jednoho hráče, jo, je to hrozně nebezpečný, když má někdo šikovného golmana, jako český národák měl. A v malém fotbale už to je, no prostě. Nedržíme si to, v první lize Hanspalky hrajeme normálně otevřený fotbal většinou, i když jako otevřený, no jako od půlky zapresuješ a to, ale je to otevřenější, ale třeba na té mezinárodní úrovni je to prostě tohleto a je to lehce nekoukatelný. No. Teď jsem se zrovna o tom bavil, je národák v Azerbajdžánu, že jo, máme super fotbalisty, chápu to, proč to tak je, ale pro diváka to prostě není taková zábava. Jo, já se na to podívám, protože tam všechny znám, že jo, jako je to pro mě zajímavý, ale když pak přijde nějaká, řeknu holka, která by to i chtěla sledovat a najednou ten zápas skončí 0-0, dva střely na bránu za hodinu. To se fakt stane. Že... Teď zrovna jsme hráli. Český národák s Azerbajdžánem 0-0. Jo, jako on, je to pro nás úspěch. Oni to jsou mistři Evropy, nebo teď mistři Evropy. Takže jako je to vlastně fajn výsledek, ale co to dává pro diváka? Nic, no. Takže jako... Nevím, no. Je to, že jo, pak italská liga taky svýho času vyhrávali díky bránění, že jo, jo, jako chápu to, taky jsme třeba v Superlize prostě začal jsem, ač vždycky prostě jsem hr dopředu i jako trenér, tak prostě dbát na tu defenzívu a třeba minulou sezónu, kdy jsme vyhráli titul, tak jsme měli snad průměr gól na zápas, jako taky obdržený, střelených jsme měli dost, jako jo, ale opravdu jsme šli zezadu, protože prostě pro tituly se chodí zezadu, jako jo, ale... Takže to bylo zábavné, ale musíš, ale chtěl jsem, aby jsme dávali góly, ne, aby jsme hráli na 1-2, 2-0, jako jo. Když říkáš, že máš jako trenér rád útočný fotbal, mohl bys trošku přiblížit víc do hloubky tu taktiku vaší, třeba jaký fotbal ti blízký, třeba z jakého trenéra si bereš příklad, nebo jaký systém? Hele, já vůbec nefaním City, ale myslím si, že to je úplně jako total fotbal, jako jo, že prostě všichni útočej. Teď bych nechci úplně prozrazovat, co chceme hrát, jo, ale prostě teď jsme hráli třeba se Spojema, že jo, prohráli jsme poprvé, my jsme neprohráli ani v přípravě, takže po 18 zápasech jsme vlastně prohráli a mě fakt nemrzelo to, že jsme prohráli, jako to prostě muselo přijít jako někdy, že jo. Ale mě mrzelo, že jsme nenabídli prostě nic jako dopředu, jako tolik, co jsem zvyklý, jako jo, já chci prostě jakoby v odvahu, opravdu 6-7 lidí ve vápně, jako jo, kluci to vnímají. Takhle, úplně nejlepší je. Svýho času ve spojích jsem hrál, než jsem tam byl trenér, tak jsem hrál a já byl vždycky útočník. Vždycky jsem byl útočník, dával jsem góly, i trenéři i v té Spartě říkali, stůj na půlce, vůbec se nevracej, že to bránění moje jako je takový, snažím se, vím kde, jo, ale jako mohlo by to být teda výrazně lepší, ale nemůžu za to, jo, celý mládí mi to takhle bylo štěpovaný, jako. No a najednou jsem přišel jako do spojů, já nevím, to už mi bylo 40, a trenér tam vymyslel, že budu hrát šestku. A já jsem půl, na starý kolena, jsem jenom běhal bez balónu, góly jsem nedával, a byl jsem opravdu, říkám, proč to hraju, jako, ty. Jo, trenér byl víceméně jako spokojený, já tam nějak jako vyplňoval prostory, půl rok jsem se to učil a pak i když jako trenér byl super, Skalba taky zdravím, tak říká něj a budu prostě útočit, bo, jako jo. Prostě budu útočit, jsem útočník, tak budu útočit a najednou za půl roku jsem dal z šestky, já nevím, 13 gólů ve 40 letech v A třídě, jako jo, takže to bylo to, takže prostě... Jenom prostě chtít dávat ty góly, chtít útočit, být aktivní, křídla aktivní, spousta lidí ve vápně, že jo, rychlá kombinace, nebát se jedna na jedna a pak když se udělá takovéhle jako pelmel, tak je to prostě pro ty lidi zajímavý, pro ty kluky zajímavý, protože najednou kluk, který z beka nedal 3 roky gól, jo, a já ho najednou unutím, že prostě když se dostane nahoru, ať furt dělá tandemy a najednou si dá 2 góly, že jo, po 3 rokách to nezažil, že jo, tak
tak prostě si říká, no, tak ty vole, to je fajn, jako asi, ne? Jako, podle mě jako ten gól, prostě každému rozsvítí ty oči, že jo, jako jo, takže... No. Jo, jako za mě je určitě o tom, tam prostě v tom vápně bejt, no, já jsem třeba... Zajímalo mě, proč Souček dává tolik gólů, nebo teď už tolik ne, ale když jako vlítnul do té Premier League a dal jsem si tu práci, nakoukal jsem si to a on fakt skoro každý centr, co letěl do vápna West Hamu, tak on prostě z toho defenzivního záložníka v tom vápně byl, no, jako skoro, jasně, skoro vždycky, no, tam fakt, no, byl a další, že má strašně silnou hlavu, ale kolik jako dorážek a tak, takže fakt jako nutit ty hráče se do toho vápna dostat, no, no. To tam pak vždycky nějak napadá. A když tam budeš prostě 2-7, no tak ten gól jako... je hodně málo pravděpodobný, že jo. A když tam budeš 5-5, tak najednou už ta šance je. Teď zrovna před spojem jsem chtěl klukům, jako nejsem egoista, ale občas se rád jako vytáhnu, tak jsem měl natočený nějaký svoje góly, co jsem zrovna dal za spoje, protože jsme tam měli jednoho dědečka, jednoho hráče, který nám chodil natáčet, takže jsme měli skoro všechno natáčený, takže jsem mám povystřihaný celý telefon, mám zaprasený svojima gólama, tak jsem tam, no a všechno bylo, že prostě z té šestky jsem se prostě dostal do vápna, náběh, letíš a seš ve vápně, seš na penaltě najednou, že jo? No a pak hráč s dobrou kopací technikou, když to dostane na penaltě na nohu, no tak už je to na 70% gól, že jo? Jo, nebo z křídla prostě po jedné straně je útok a ty už zavíráš zadní tyč, že jo? Přeletí to tam a ty z lehké pozice zakončuješ. Když to, kdyby si do toho nenutil, tak ten hráč je schopný stát na lajně, že jo? Jako, jo? Že bude roztahovat hřiště a je roztažený na lajně, tak od tam tať gola nedá, že jo? Jako, že opravdu jako cpát se do vápna a ta herní odvaha, no furt jako ta herní odvaha a to se neliší, jestli trénuješ B chlapy a nebo U11 nebo U4, prostě jako pokud nebudeme jako odvážný ve hře, jo, vždycky i vysvětluju, mě třeba i ty 19. kluci v Bčku mi řeknou, trénu, ale já to nechci zkazit. Já říkám, no tak to běž do prdele, vole, jako, zkaž to a zkaž to 10krát, než když mi nic neskusíš v tom zápase, to tě seřvu, a ne když mi tady zkazíš 5x1 na 1, jenom protože on byl dobrý obránce, jako, ty to musíš zkoušet, zkoušej to, ono to vyjde, jako, jo, ale ne, já budu, když ty hráči nebudou odvážní. Což teď jsme třeba hráli u 11 proti Spartě, víme, že na ní máme, i jsme ji porazili na plenou kapu, tak jako mistrovství republiky. A teď přišli a kluci byli najednou z ničeho nic, prostě najednou nějaký den, kdy najednou byli připokaděný a nikdo tam nepředved, tak na to jsem já naštvaný, jako jo, nebo když něco vypustěj, ale nikdy je nevynadám za to, že prostě něco zkusili a ono to nevyšlo, jako no. Myslím, že je to super přístup a můžu za sebe říct, že já, když jsem se učil fotbalu od nějakých 6 až teďka do 26, tak málo trenérů bylo takhle jako benevolentních, že může, vždycky jako ztráta balonu byla to nejhorší vlastně, za co to jako člověk nejvíc chytal, takže se nedivím, že ty kluci třeba tohle v sobě úplně třeba ještě jako nemají, no, protože... No a hrozně to potlačuje ten tvůj potenciál, jako který ty můžeš mít, ty nevíš, jako co ten kluk umí, pokud je utlačovaný a vlastně si nedovolí na nic, že jo, že mu ta hlava to nedovolí, protože ví, že když zkazí, že dostane kartáč, že jo, jako, takže tohle se jako musí odstranit a když se to odstraní, tak najednou ti rozkvete hráč, u kterýho to ani nečekal, jako jo, že může být jako takovejhle. Samozřejmě taky teďko mám stopera, kterýho teďko úplně nestavím, jedno Černouška, Sofa, no a on mi dělal Zidanovky na stoperovi, na posledním ve vápně, že jo, jako. Říkám, a nevynadal jsem mu. Říkám, Sofa, je to krásný, jo, ale trochu jako opatrně, jako tohle, když bude dělal, furt mě zabiješ, teda zase, jako, to je jako psychicky náročný, že jo, když hraješ, jakoby, my jsme nešli s tím, že jdeme hrát o záchranu, jo, to jsme hned, jako jsem klukům říkal, ale na tohle vůbec nemyslete, to nás vůbec nezajímá, nás zajímá 5. místo a ne nějaká záchrana, jako jo, takže tohle, kdyby jsi kluky krmil tímhle s tím, že jo, tak jim zase svážeš nohy, že jo, akorát, jako když hrajeme o záchranu a když jsme měli vlastně pod na sestup, že jo, jsme měli jako po podzimu, no, takže. Hele, ty jsi musel odehrát, já nevím, kolik tisíc zápasů, na co vzpomínáš nejradši, ať už fotbal, futsal, nebo i ten malý fotbal? To je strašně moc, to asi jako nejde nějaký, tak jako fajn bylo všechno ve Spartě, že jo, to prostě byla ta největší jako kvalita, co vůbec může být. Byl jsem v nároďákách vlastně do 18, dřív nebyla 21, takže vlastně to, co mohlo být, tak jsem byl v nároďáku, tak na to hrozně rád vzpomínám.
Jednou měli jsme i zápasy třeba proti Argentině a proti Americe a takovýhle jako krásný zápasy. Takže jakoby úplně to nejvíc třeba, že jsem dal 3 góly Argentině, jako jo, tak to mám, já mám, že mi máma dělala výstřižky, jakoby takovýhle, že mi všechno zapisovala mládí, pak jsem to předával dívčinám, ať se mi o to staraj, jo, teď si to dělám sám, vždycky manželku musím nutit po sezóně, říkám, tyve, já to všechno zapomenu, pojď to tam nalepit, jo, ať to mám, ať to, takže to samý děláme jako Sebíkovi, no, tak tohleto v malém fotbale jsme vlastně na prvním ročníku, kde bylo 120 týmů, tak jsme skončili 5., tak to je jakoby taky jako hezký úspěch. To byl jako super zážitek, protože to byl vlastně první ročník Ligy mistrů vůbec. A to ono, ve futsale jsme vyhráli jako 3x pohár, nevyhráli jsme ligu, no, to je takový, ale tam zrovna byl fenomén jako Chrudimi, která za posledních, já nevím, 20 let vyhrála snad 17x, no, takže tam prostě byla generace, přes kterou moc vlak nejel, jako no, takže to je škoda, jinak my jsme měli jako skvělý tým. No je toho mraky, jako no, to úplně, že on dost titulů na Hanspalce nějakých, ale to zase není jako topový, no, ale z každého takového titulu máš radost, že jo, když se někde něco povede. No asi ty spartianský a pak byla ještě hezká akce, už jakoby po nějaký úplně tý topový kariéře, tak byli hráči bez smluv, bylo mistrovství Evropy, těchto těch jakoby, no hráčů bez smluv. Vím, no. A byl to myslím taky první ročník tenkrát. Vykopali jsme kvalifikaci a pak na mistrovství Evropy jsme skončili 3., což kdyby nás nezařízli se Španělskem, kde jsme měli vyhrát a v 92. jsme dostali nějaký vymyšlený gól, co si jak jako pamatuju, tak jsme mohli hrát i finále, tak to taky jako bylo fajn. No toho fakt jako jsem toho odehrál i přes ty zranění jako moc, no, takže. Už máme za sebou hodinu, s tebou bych tady dokázal sedět i klidně další hodinu, ale nevím, jestli by si to pak někdo pustil. Takže ti položím asi poslední otázku, nebo to je tady taková tradice, já každému na konci dám jako volný prostor. Ty už jsi zdravil třeba, ale jako buď někoho pozdravit, nebo vzkázat něco třeba té pražské jako fotbalové veřejnosti, která si to obvykle jako pustí, cokoliv, co tě napadne. Tak pražské veřejnosti si myslím, bych vzkázal, ať chodí na přebor, jo, protože jako za mě, já třeba, jak jsem byl ve spojích, tak nám dvakrát sežral postup covid a strašně jsem se těšil, že si to zahraju. Na starý kolena, že si objedu ty stadiony, kde jsem jako třeba hrál, jako, že jo, a to, strašně jsem se na to těšil, nakonec to jako nedopadlo, ale myslím si, že to je super medializovaná soutěž, je opravdu i kvalitní, jako těch fotbalistů dobrých, který hráli ligu a takhle, tam je mraky, je tam spousty mladých fotbalistů, ať u nás, nebo na Žižkově, nebo každý tým má někoho na Zličíně, jsou šikovní kluci, který já mám i v malém fotbale, jako jo, a v každém týmu je jako zajímavý hráč, nebo jako cokoliv, a přijde mi ta soutěž jako hrozně zajímavá, jako mě jako, samozřejmě tím, že jsem v tom, ale já už to sledoval i předtím, a mě to baví víc než liga. Takže jako nechoďte na ligu, nechoďte na přebor. Dobře, tak já ti strašně moc děkuji za rozhovor a přeju ti, ať ti zdraví vydrží a hlavně ať ti vydrží ta aktivita. Děkuji.